41-letý Jiří Sedlák je takový Vinetu z Vysočiny. Na koni jezdí bez sedla, je svobodomyslnýho ducha, má delší vlasy a hlavně má na všechno spoustu času. Z dlouholetýho vztahu má dceru Míšu, ale před oltářem ještě nikdy nestál. Tak se teď pojďte podívat, jak Jirka žije. Třeba jste tou pravou rybanou, zrovna vy. Jirko? Jirko? Ahoj. Je, yeah, to je první nefalšovaný hnůj. No, chci to někam naložit? No, do auta se opak vezme. A tady máš selata a tam máš krávy? No, jo. Takže to máš takhle kompletní. Selata. Běž. No, to je kráva. Teď je na tele, to je 2 měsíce. A lodi měla tady ty dva, jo? Má jalovicu a bejka. Takže mlíko máte ráno podojené, jo? Jo. A ty dojíš? Jo. No a když chcela, tak ti můžu dát mlíko, jestli chceš. Si máš chuť. Jirka obhospodařuje 20 hektarů orné půdy, ale přivydělává si ještě povoznictvím a prací v lese. Lebrek, máme ek, to je obligáta, no říkáme Punťa. Na Punťově jezdí kdo? To je moja dcera jako, no. Přímo? Míšo? Ty učíš jezdit bez sedla? No, tak to je nejlepší. Na indiánský aby způsob? Aby se naučila právě bez sedla, to je lepší. A jak často ji vídáš? Jako většinou, každý týden, sem jezdí na víkendy. Co pro tebe znamená farma, koně, zvířata? Na všechno. Všechno? Takže je to na prvním místě? Určitě, no. Jo. Tak, jako bez koní bych nebyl určitě, no. To jako nemá pak smysl ten život pro mě. Víš, bez koní. Co Míša? Tak to je jasný, ne, to patří k tomu, ne. Míša patří ke koním. Takže Míša je s koňma na prvním místě. Jo. A ta ženská případná by byla kde? Tak to by měla být na prvním samozřejmě, no. Taky. Sakra, ale tam je narváno, vi? To je všechno na vrchu a pak není nic už, ne? Jo. Pak už jenom být kovasaná tráva. Hej, mamo. Dobrý den. Ahoj, dobrý den. Tak se na měsíci. Co vám nesu? Možná vám přinesu ženu pro syna. Co to je? No jistě. Jo. A potřebuje tady hospodyně jako... Já už jsem stará. Proč jí nemá? Věk na to má, co? Věk na to má. A měl jich taky kolké, já nevím. Nevím, jak to má, že když to nefunguje, tak to jde, no prostě, tak co? No. Jirka je dříč. Obstarává pole, sváží dřevo z lesů, stará se o hospodářství a tak mu moc času na soukromý život bohužel nezbývá. A kdyby tady nějaká byla, tak si na ní ten čas najde? No, nefér bych. Budu mu tykla třeba. Jak by měla vypadat ženská, která sem půjde do stavení? Tak určitě jste... Hlavně bych mu přála, aby byla trochu pracovitá a starala se o ně dobře. Aspoň jak já. To nikdy nebude, jako by. To je hrozný. Jaká by měla být ta ženská, aby tady vydržela? Tak já nevím. Tak hlavně hodná, tak trochu pracovitá, no, to je jasný, no. A když jsme kolem těch koní dělat spolu, tak pak ti dva jsou zase víc spolu, ne? Než když bychom byli každý někde jinde, ne? Hlavně musí být hodná, slušná, nesmí být prostá. Hele, ty jsi měl vždycky tolik práce, že tě nezbylo na ženský? Právě zase to je třeba ženská, která to pochopí, ne? A tu jsi jako ještě nenašel? Neměl jsi ženskou, která tohle chápala? Jdu si nějaká, tak prostě nám to nefungovalo potom. A to teď mluvíš o matce svého dítě? Tak? No asi tak. No ale s toho jsme taky pár let žili spolu. Kolik? Ale 7, no. 7 let? To stačí, ne? Já nevím, to ti stačilo, jo? Ne, tak jako prostě... To, že víc ženskou nevydržíš, nebo jak a to ne, ale prostě jako žensko se dá vydržet třeba celý život, jo, když to funguje, ale to musí fungovat, ne? Ale hádat si žensko celý život je o ničem, ne? Kde si myslíš, že jsi udělal v těch vztazích chybu? Hodně jako jsem třeba málo mluvil, nebo jsme si třeba o problémech málo třeba promluvili. A to se nedělá? To moc právě ne, no. To spíš vůbec, no. Já jsem dobrá prostě... No, prostě tak, jak si... Na lehkou váhu spíš všechno, víš? A dneska už to není? No, tak myslím si, že... Tak jsem se celku naučil dost.